Za touto respondentkou bylo potřeba vypravit se na Filipíny, na sever ostrova Luzon, do provincie Kalinga. Tam ještě pěšky projít údolíčkem a vystoupat do vesnice Buscalan, protože tam už silnice nevede. Paní Wang Ut tuto vesnici až na výjimky neopouští. Není také divu. Podle svých slov už má 102 roku. A i stanice CNN tuto informaci respektuje a k jejím letošním 102. narozeninám vydala speciální blahopřejný článek. Paní Wang Ut je bez diskuze nejstarší Tatérkou na světě. Pamatuje ještě doby, kdy v provincii Kalinga žili lovci lebek, kdy kmeny z jednotlivých vesnic bojovali na život a na smrt a tetování mělo jiný účel než dnes. Dopředu jsem nevěděl, co přesně mám očekávat. Divokou nedostupnou oblast a pozůstatky nefalšovaných divochů? A nebo naopak totální turismus s frontami lidí, stánky s občerstvením a suvenýry? Skutečnost pak byla někde uprostřed. Hornatá severní část ostrova Luzon je nádherná. Zdejší rýžová políčka dokonce získala status UNESCO. Stoupání po svých do Buscalanu je tak akorát, abyste protáhli tělo po dlouhé cestě a troufám si říci, že až jednou bude hotová silnice, celá tetovací výprava ztratí hodně ze svého kouzla. Na kopečku jsou na sebe namačkané malé domečky, mezi nimi pobíhají prasata, slepice i psy, do toho místní obyvatelé a ještě turisti. Hned, jak vstoupíte do vesnice, zaplatíte vstupné a pokud chcete tetování, dostanete pořadový lístek. To, aby bylo jasno, jaké máte místo ve frontě na slavnou Tatérku. Naproti tomu, kdo čeká nějaký vybavený tetovací salon, bude překvapen. Jen tak, na zemi, anebo na jednoduchých sedačkách se odehrává ten vytoužený rituál. Ona sama přitom už dávno netetuje žádné složité ornamenty. Říká, že zdaleka už nemá tak pevnou ruku, její linka není příliš rovná a taky, že už je moc pomalá, takže by nestíhala udělat práci pro všechny ty cestovatele, co za ní přijedou. Protože sama nemá děti, naučila rodinný tetovací styl dvě svoje praneteře, Grace a Elian, které na malé terase odvádějí většinu práce rodinného klanu. Sama slavná babička pak už tetuje jenom charakteristický společný podpis. 3. Nikdo si ale nestěžuje, že musí vyčekat vlastně dvě fronty. Jednu na samotný ornament a druhou pak na tetovací podpis od legendární lovkyně lebek. Mít tetování od Wang Ut, anebo od některé z jejich praneteří, které rodinnou dovednost přenášejí do dalších generací, to je svátost. A pozor, nesmíme zapomenout na důležitou selfie, jako důkaz pravosti, doklad, že k osobnímu setkání skutečně došlo. Protože práce má hodně, jediná chvíle, kdy si na nás naše respondentka udělala volno, byla během oběda. Sama si zkrátila čas na jídlo, abychom se mohli pobavit. A hlavně, aby na ní její klienti nečekali déle, než si vynutí její pořadí ve frontě. Prosím, řekněte mi, kolik lidí za den potetujete? Tetuji od rána do večera. Když je pak ještě víkend, tak v sobotu a neděli přijede spousta dalších turistů. Ale ve všední dny to mám radši. A pořád vás to baví? Není to nuda? Mám ráda, když jsou tu lidé a můžu hodně tetovat. Baví mě mladí. Pamatujete si, kdy jste naposledy tetovala válečníka anebo někoho podle tradičních pravidel? Dřív jsem tetovala válečníky, ale teď už se neválčí. Je mír a já svoje schopnosti vnímám jako umění. Prosím, řekněte mi, jaké to tehdy bylo? Jaký druh lidí jste tetovala a proč jste je tetovala? Tetovala jsem válečníky, když někoho zabili a když jsem byla mladá, tak zabíjeli. Za každou smrt člověka měli právo na ozdobu. Můžu se zeptat na vaše tetování? Co to znamená? Moje tetování je jen umění, ozdoba těla pro potěšení. Ženy se tetovaly pro krásu, abychom se líbili chlapům. Hlavně při tanci se tetování na ženě krásně vlní. Toto je hroznýš. Na ruce mám hadí kůži pro odolnost. Pak symbol dne a noci. Nad nimi je žebřík pro vytrvalost
A na druhé ruce mám to stejné. Má tetování i nějaký náboženský význam? Není tam žádné spojení s náboženstvím. Vždycky to prostě byla zpráva o tom, jak je kdo silný bojovník. Tetování se jednoduše dávalo, když někdo někoho zabil. A to nešlo porušit. Například Hoashiu měl tetování, i když nebyl válečník, a proto do roka zemřel. Protože měl tetování neoprávněně, byl falešný. Muž v naší vesnici nikdy nesměl mít vytetováno nic, co by si sám nevysloužil, co nevykonal. Když jsi skutečný válečník, máš své vlastní tetování, jinak nesmíš mít nic. Proto není snadné mít tetování, ale ten význam už je dávno pryč. Co si myslíte o lidech, kteří přicházejí dnes? Jsou jich stovky a tisíce, ale už dávno neznají tu původní hodnotu vašeho tetování. Nicméně slyšeli o vás a chtějí se stát součástí vašeho příběhu. Chtějí vás potkat. Myslím, že to pro ně nemá žádný význam. Prostě sem jen přijdou a chtějí mít ozdobu. To víte, turisté. Ale mě to nevadí. Víte, když jsem vás tady poprvé uviděl při práci, říkal jsem si, že vás stejně baví je potkávat. Ano. Tetujete tady vy a vaše vnučky. Je to výhradně doména žen, anebo mohou tetovat i muži a nehraje to roli? Když se objeví muž, který chce tetovat, může taky. Jde o to, aby měl někoho, kdo jej to naučí. Sledujete nějaké změny? Jak se změnilo tetování mužů a žen, řekněme, za posledních 50 let? V podstatě nejsou změny v podobě. Dělám stejné vzory. Jediná změna je v tom, že v Baskalanu je dnes hodně tatérů, nejen já a moje praneteře. Mělo by to být tak, že když babička je umělecký tatér, tak byste pak měl tetovat taky. Všichni tatéři jsou z rodinného klanu. Dokonce i malé děti chtějí se tady učit tetovat. Spousta lidí v Evropě říká, že přicházejí časy, kdy svět změní ženy. Že jsou ženy důležitější než muži. Co si o tom myslíte? Svět měníme všichni společně. Víte, mělo by to být tak, že v práci jsou na tom muži a ženy stejně. Oba pracují. A když je někde žena, která nepracuje a nemá ráda práci, pak by neměla jíst. Když muž nemůže pracovat, tak nestojí za nic, protože je to lenoch. Masaču. Jak už zaznělo, tetování je záležitost rodinných klanů. A tato dovednost vždy byla a do dneška je předávána z generace na generaci. Protože paní Wang Ut nemá děti, naučila své umění dcery své sestry Mabuan, tedy praneteře. Obě dvě, Grace Palikas a Eliang Vigan, navazují na její umění. Wang Ut má právo nosit označení Mamba Batok, tedy tradiční tatérka kmene Budbud. Tím pádem zapomeňte na nějaké speciální tetovací nástroje. Zapomeňte, že by používala dezinfekci anebo speciální barviva. Jako barva slouží většinou saze smíchané s olejem a jako tetovací nástroj jen klacík s prostrčeným dlouhým trnem po melovníku. Takový tetovací nástroj si můžete koupit skoro kdekoliv. Vyjde vás to přibližně na 20 korun. A tak dostanete tetování vlastním zařízením. Je to bolestivější a hlubší, než by člověk mohl být zvyklý třeba z Evropy. V roce 2007 s paní Wang Ut natočili jeden díl seriálu Tattoo Hunter televize Discovery a ze dne na den se ze stařenky na konci světa, kam nevede silnice, stala světová celebrita. Do té doby byla jen pamětnicí na staré časy lovců lebek na severním konci filipínského ostrova Luzon. Po odvysílání filmu ze slavného seriálu začalo být pro spoustu milovníků tetování otázkou cti a prestiže získat tetování právě od ní. Asi si sami domyslíte, co se stalo. Do vesničky Buscalan ve filipínské Kordiléře začali mířit cestovatelé z Filipín i z opačných konců světa.
Hovoří se o tom, že do provincie Kalinga, do Buskalanu a do okolních vesnic tak přijedou ročně desítky tisíc lidí. Některé odhady žonglují s čísly, jako je 160 tisíc. Její sláva překonala všechno, co severní provincie Kalinga nabízí, a za babičkou přijíždí víc lidí než za slavnými terasovitými rýžovými políčky. Průvodce Lonely Planet vás do vesnice naviguje jednoduše tak, aby se turista od autobusu vydal tam, kam půjde dav lidí. Protože jinam zdejší cestovatelé nemíří. Když se podíváte do knihy návštěv, zjistíte, že za jediný všední den sem běžně zavítá i 120 lidí. Při debatě s průvodcem jsem se ale dověděl, že není výjimkou, pokud jich je o víkendu i 480. Paní Wang Ut je tedy ve svých 102 letech mezinárodní celebritou, jejíž sláva živí doslova celý region. Plakáty s její podobiznou, malby a fotografie uvidíte po celých Filipínách. Byla dokonce prohlášena za součást filipínského kulturního dědictví. Jste velmi slavná a spousta lidí sem jezdí jenom proto, aby vás viděla. Můžeme říci, že jenom díky vám, mají pěkný život. Vy jste příčina, proč jsou spokojení. Jak to vnímáte? Jsem moc ráda. Opravdu se nám všem tady žije dobře. Však se podívejte kolem. Kdyby nebyli turisté, byla bych moc smutná. Když tady nikdy nejsou hosté, tak jsem ospalá a unavená. Buskalan má být plný lidí. Když je tady spousta lidí, tak se mi to líbí a směju se. Jsem šťastná. Vzpomínáte na tu dobu, když se natáčel ten legendární film pro Discovery Channel? A nelitujete toho, že tehdy začaly všechny ty změny? Na ten film pořád vzpomínám. Je to ode dneška 12 let a často myslím na to, jak sem přijeli filmaři a pak se všechno změnilo. Grace, moje praneteř, co už dnes sama tetuje, byla tehdy velmi mladá. Měla jenom 10, když tu byli filmaři. Jste ráda, že se to natočilo? Mám z toho radost, protože od té doby se tady všechno začalo měnit a všem se nám daří dobře. Jak vidíte budoucnost Buskalanu, vaší vesnice? Spousta lidí, nové domy, anebo všechno stejné jako dnes? Bude to tady určitě krásné. Mohla byste mi říct, co znamenají ty vytetované tři tečky, váš podpis? Význam mého podpisu se obrací k nám třem, co spolupracujeme. Učila jsem dvě praneteře, Grace a Eliang, takže vím, že až zemřu, tak holky v tom našem umění budou pokračovat. Jestli po mé smrti nechají stejný podpis, to už bude záležet na nich. Říká se, že jste úplně poslední, kdo tetuje podle originálních pravidel. Pamatujete si toho posledního, koho jste tetovala podle starých tradic? Jsem jedna jediná. Všichni z naší generace už umřeli. I ten, kdo tetoval mne, už je dávno mrtvý. Na toho posledního válečníka, kterého jsem tetovala, si nepamatuju. Myslíte, že mizí tradice a rituály? Nezmizí. Je to na nás. Naše tradice a kulturu nemůžeme jednoduše zapomenout. Mění se smysl a význam, to ano, ale není snadné to odstranit. Myslím, že hodně lidí přemýšlí o vás a o té spoustě turistů, co za vámi jezdí. Jste bohatá? Ano. Stala jsem se bohatou ženou. Kdyby nebylo turistů, seděla bych s rukama pod bradou a neměla bych co dělat. Co to vlastně znamená v této malinkaté vesnici být bohatá? Mít veliký dům? A nebo třeba mít dřevo? Samozřejmě, že chci postavit veliký dům. Ale rozhlédněte se kolem, tady by to nikde nešlo. Jak vidíte, není tady na nic takového místo. Když si v Buskalnu koupíte třeba jen malý kousek země, tak stojí 100 tisíc. Když si koupíte rýžové pole, je to ještě víc. Nemám děti, kdybych je měla, stavěla bych támhle nahoře nad vesnicí. Tam by se dal vybrat i veliký kus půdy. Ale nemůžu stavět jiný dům, protože nemám děti.
Děkuji mnohokrát, už mám jenom pár otázek. Jste katolička? Ano. A když se modlíte, co jsou témata vašich modliteb? Určitě se modlíte samozřejmě za rodinu, asi za budoucnost vesnice, nebo za lidi, kteří vás přicházejí navštívit? Modlím se za celou naší vesnici a za rodinu, aby byla zdravá a abychom byli bohatí. Velmi si vážím času, který jste nám věnovala. A musím se na závěr zeptat, vypadáte velice dobře. Jak to děláte? Jak se o sebe staráte? Co má člověk dělat, aby měl tak dlouhý a spokojený život? Jaký na to máte recept? Není to stejné s tím, jak jsou lidi zdraví. Každý to má jinak. Je to stejné, jako když vidíte svět. Jsou chudí a bohatí lidé a jsou zdraví a nemocní. Každý má pro něco vlohy, nějaký osud. Nebyla jsem snad nikdy těžce nemocná, když jsem někdy v životě měla problémy, tak maximálně horečku nebo bolest hlavy. Pamatuju si, že jenom jednou jsem špatně spala a byla jsem moc slabá, tak jsem jela do nemocnice na prohlídku a stejně jsem chtěla domů. Doktoři nikdy nic nenajdou. Víte, je to hlavně na vás samotných. Díky moc. Díky za tohle setkání. Jste skvělá. Výlet za Tatérkou lovců lebek, za legendární Tatérkou bojovníků kmene Budbud, je neuvěřitelnou směsicí tradic a vzpomínek na minulé časy spolu s moderním globálním vlivem médií a turistiky. My jsme se sem vypravili společně s antropology z Palackého univerzity v Olomouci v rámci vědeckého projektu Sinofon. Kdyby nebyl v roce 2007 natočen jeden jediný dokumentární film s globálním dosahem, skoro nikdo by o tomto místě ani o jeho tradičním tetování nic nevěděl. Světová mediální pozornost ale zasáhla do vývoje celé oblasti Kalinga a do životní úrovně zdejších obyvatel. Podívejte se na ten paradox. Ti, co žijí v Buskalanu, vědí, že pokud se chtějí mít i nadále stejně dobře jako teď, potřebují udržet a možná i obnovit svoje tradice, protože turisté je chtějí vidět a zažít. Na druhou stranu se tu pomalu začíná rozvíjet turistický průmysl. Těžká technika pomalu metr za metrem bourá skálu, aby sem prorazila silnici. Už současná roční návštěvnost překoná lecjaké hrady a zámky v Evropě. Pokud sem ale začnou za pár let jezdit autobusové zájezdy, může se počet turistů klidně zdvojnásobit. Kam se ale potom všichni vejdou v té malinkaté vesničce, kde není na ulicích místo ani aby se vedle sebe vešli pomalu dva chodci. Místní lidé bohatnou, ale ve zdejších poměrech vlastně ani nemají za co utrácet peníze. Jedna ze dvou praneteří, které převzali tradiční umění od slavné pratety, si vzala za manžela jednoho z cizinců, turistu z Francie. Uvidíme, jak se i jemu podaří přetvořit současnou zvláštní podobu Buskalanu ve stále slavnější turistickou pamětihodnost, kterou chtějí vidět a zažít desítky tisíc lidí z celého světa. Kdo ví? Možná, že až paní Wang Ud zemře, celá legenda skončí a vesnice se opět ponoří do svého klidu a ústraní, v jakém byla ještě před 15 lety. A nebo tady naopak za pár let na okolních kopcích budou hrčet stavební stroje a porostou velké hotely, penziony a budovy z bohatlíků. Jeden z mnoha paradoxů moderního světa se tak odehrává přímo před očima návštěvníků, místních obyvatel i novinářů. Sama slavná Tatérka Wang Ud, jak jsme slyšeli, netrpí žádným sentimentem k minulosti a k odcházejícím tradicím. Jednoduše je přesvědčena, že proměna je správná. Ona sama má z turistů velikou radost. Tak uvidíme, jak se Buskalan a jeho tetování promění za dalších 15 let.